Takže vás opět vítám u hraní hry Harry Potter a Fénixův řád. A právě se půjdeme vypravit za Nevillem. No tak to máme hodně daleko teda za Nevillem, protože bylinkářský skleník předpokládám, že je někde až úplně v prdeli daleko. Takže ukažte botičky, kam máme jít. Tudy. Tak spěchám dolů po schodišti. Uvidíme, jestli nám teď pomůže nějaká náš obraz. Zkusíme se zeptat tady, i když samozřejmě vím, že tady se odpovědi nedočkáme, to už vím. Zdravím vás, můžu použít vaši zkratku, prosím? Hledej muže tváří tří, co přinést mi jen on ví. Co to znamená? No, tak tady se vlastně poprvé setkáváme s někým, kdo vlastně vám neřekne hnedka na první dobrou, co po vás chce. A muž tváří tří znamená, je tady obraz, který má myslím, že tři východy, jakoby, a to je vlastně to, co se po vás chce. No, každopádně my musíme najít jinou cestu a ta povede přes tady dračí vejce. Dále, příteli Mrzimoru. Máš pěkného hauka, jdu. Musím jít napsat mámě. Dnes ráno jsem chodil. No běž. Tak, ani nevím přesně, kudy se teďka vydáme. Po té době, kterou jsem tuhle hru nehrál, samozřejmě si ten hrad tolik nepamatuji. Ano, tudy. A, ale tady máme obraz. Tady tohohle borce totiž můžeme udělat, myslím, že instant. Nehlídáte náhodou zkratku? To ti neřeknu. Ne, dokud se dívá. To ne. Pořád jsem zírá. Kdo? On. Tamten. Co pak ho nevidíš? Já už se na něj nemůžu ani podívat. Můžu si od někoho půjčit slovu, prosím? Tohle ovšem půjde velmi jednoduše vyřešit tady tento problém. A to tak, že opravíme, myslím si, že tady ty dva borce. No, jestli se mi to podaří ovšem. Ne, mě se vždycky rozpadne těsně před. Tak. Co to dělá? Tak. Tady to vlastně udělat musíte, aby se tam objevil tenhle ten prapor nebelvírsky. Ano, to je směšné. Požádal jsem o místnost s výhledem a teď mám tohle. No Tomáš. Děkuju ti, děkuju. Je jedním z nich. Určitě k ním patří. Pojď dovnitř rychle. Příště řekni zpropadení škvoři. Zpropadení škvoři. Sledují nás, všechny nás sledují. Tak, jdeme teda za Nevillem. Ahoj, ahoj. Nevile, pěkná rostlina. Nevím, co jsem udělal špatně. Smíchal jsem dračí trus s několika hnojivy a tohle ďáblovo osidlo pořád roste. Profesorka Prýtová zešílí. Pomůžeme ti to nějak vyřešit. Je, díky Harry. Zkoušel jsem sesílat incendio, aby ta rostlina schořela, ale sám nejsem dost rychlý. Tak uvidíme, jestli to zvládneme ve čtyřech. Myslím, že jo. Takový grupáž ve čtyřech. Ten si musí poradit. Nepřestávejte, spálili jsme už aspoň půlku. No tak když jsou tu dvě rostliny a spálíme jednu, tak jsi to docela dobře vyrátal. Uvnitř je ještě kus. No, nezvládli. Všechno nezvládli. Jako musím říct, že ten dubbing tady není tak špatný, jakože ve většině her, když je dubbing, tak i v těch původních anglických verzích to kolikrát je hrůza. A tady docela dobrý. No, šup. Tak, ještě dvě. Nebo tam i ke konci u těch dveří něco je. Díky, Harry. Už jsem myslel, dobrý. Že je po mně. To je v pořádku, Nevile. Řekla ti Hermiona, že jsem našel místo pro setkávání BA? Jo. Kde to je? V sedmém patře. Je to komnata nejvyšší potřeby. Pojďte za mnou. No tak jdeme. Jdu velmi rád, Nevile. Honem, Harry. No, ještě jsme ani nevyšli a ty už mě budeš popohánět. Neotravuj. Tak, vypravíme se teda tudy rovně. Aha, nás to takhle teleportne, tak to je dobrý. To je aspoň něco, to je docela potěšující. Tady možná i nějaký obraz ještě můžeme najít, nejsem si úplně jistý. Jestli na já myslím, že v sedmém patře nějaký obraz byl, a možná jenom východ. Ano, tak tady jenom východ. Tohle borce si popravdě nepamatuju, kde má ten svůj hlavní. Tady je to. Kde? Musíme ji vážně potřebovat. Myslete na to, jak moc potřebujeme místo k trénování.
Potřebujeme to nandat tý ropuše Umbridgeový. Potřebujeme nějakou místnost. Musím lidem ukázat, jak bojovat proti Voldemortovi. Vidíte? Říkal jsem vám to. Teď jen musíme najít ostatní a všem povědět, kde tuhle místnost najdou. Potom můžeme začít cvičit. No a teď nás právě čeká to, co řekla Hermiona. My musíme najít všechny členy Brumbálovy armády a pro některé splnit úkoly, aby sem přišli. Někteří samozřejmě přijdou jen tak, že jim prostě řeknete, někteří prostě budou chtít něco náročnějšího. Můžeme se podívat, koho jsme ještě nenašli. Můžeme je všechny najít na Pobertově plánku. Zkus se podívat po komkoliv z BA a můžeme začít. No, já si popravdě... Pokoušel jsem se naučit kouzlo Protego, ale nějak mi to nejde. Jo, hapačky, my budeme rovnou čarovat. Ano, Neville, samozřejmě. Hermiono, máš tu knihu Zaklínadel? Někdy je to složité. Podíváme se, jestli jsou v knize nějaké rady. Takže, musíš na někoho ukázat hůlkou a pak s ní takto mávnout. Protego! Dobrá, Neville, předvedu ti to. Dělej to po mně. Tak, vytáhnu prostě hůlku, dáme Protego. Ještě jednou a pak si to určitě budu pamatovat. Tak, začarujeme. No, je docela zajímavé, že takovéhle kouzlo tady budeme ukazovat jenom jako samotnému Nevillovi, ostatní to asi vědět nepotřebujou. Doufám, že jsem to naučil, Neville. Vynikající, výborně, Neville. Nevěřil jsem, že to dokážu. Já taky ne. No, vidíte, ono to vypadá hrozivě, 4 z 28, ale velká část z nich vám přijde víceméně jako for free. Jenom tak prostě. A my to vezmeme to tak, abychom našli někoho, kdo je blízko teďka, jo. Tady? Ano, Hanek je botová. Výborně. Tohle by mělo být jenom dole pod hlavními schody. Takže... Je, tohle je krásná hudba. Ahoj, Niku. Pan Weasley. Zašel jste v poslední době do společenské místnosti? Nezašel. Vaše sestra Ginny se zřejmě něčím trápí. A výborně, díky za radu, tak ještě jsem zapomněl na Ginny. Tak to máme hnedka z první ruky, tu jsem nějak zazdil. Tak tam jsme hned. To je totiž samozřejmě na stejném patře, pokud se nemýlím, tak portrét buclaté dámy se nachází hned naproti tady této chodbičky, nebo ne naproti, ale někde tady poblíž. No, tak vedle. Šup. A potkáme tady Ginevru. Děkuji, že mě informujete, kde je, protože jinak bych ji nenašel. Tak, pojď sem. Ginevro, ahoj. Umbridgeová zabavila Fredovi a Georgeovi nějaké věci. Filch si myslí, že jsou to lahvičky s nápojem lásky. Co by Fred a George dělali s nápojem lásky? To není nápoj lásky, ty troubo. Je to jed běhnic na záškolácké zákusky. Musíme ty lahvičky získat zpátky, jinak by Freda a George vyloučili. Jsou ve skladu profesorky Umbridgeové. Harry, mohl bys použít neviditelný plášť a získat je zpět? Ale jistě. Dojdu si pro něj do chlapecké ložnice. Halo? OK. Takže to asi udělám zrovna. Ať se k tomu nemusím vracet. A zrovna vám ukážu jednu tajnou chodbu. No počkej, tak to uděláme jinak. Takže já zajdu za tou Angelinou, teda za Hannah Abbottovou, co to plácám. A skočím dolů. Ukážu vám, ať to nedělám na dvakrát, protože vám můžu ukázat jeden z obrazů, ke kterému potřebuji ten neviditelný plášť. Nechcete mě pustit třeba? Já bych jakože šel, jestli mohu. Děkuji. Protože to bychom se zbytečně zdržovali zase s něčím a tohle nám to ulehčí. Nevím, jestli v tomhle díle zvládnu úplně všechny ty členy Brumbálovy armády, protože to zabere opravdu relativně hodně času. Zase nechci ty party dělat hodinové, to si myslím, že se neosvědčilo minule, když jsem sledoval watch time u nich. Když věřím, že spousta z vás si to třeba pustí na dvakrát, ale mně přijde jednodušší to rozdělit třeba na půlku. Tak, ještě opatro níž. A ukážu vám, kde je tu obraz. Aha, počkej, tady je ještě tenhle borec, takže můžeme promluvit ještě s borcem s tímto. Jo, počkej, on chrápe, jak to?
Tak ona si musí spát ještě v této fázi, dobře. Tady někde měla být tahle ta slečna, ahoj, děkuji za pozdravení. Já si s tebou hnedka pokecám, jenom se podívám tady do té chodby vedoucí ke sklepení. Jestli tady ten obraz je tak, jak má být. Je. Už zase vy... Není za vaším portrétem tajná chodba. A co je tobě potom, chlapečku? Nepatříš do Zmiozelu, proto nemůžeš dovnitř. Leda, že bys znal heslo samozřejmě. To neznám. To jsem si myslela. Ovšem můžeš se zkusit zeptat zmiozelských studentů. Oni ti jistě velice rádi pomohou. Ti nám určitě velice rádi nepomohou, to je vám doufám jasné všem. Takže my musíme udělat jednu věc a to vzít si neviditelný plášť, přijít sem a pak zjistíme, že, co, že vlastně tam přijdou dva další studenti a ti řeknou to heslo. Musím přemýšlet, totiž pamatovat si. Ach jo, já to opakování nezvládám. No, s jedním předmětem ti můžeme pomoct. Budeme mít první setkání klubu obrany proti černé magii. Co? Setkání? Jenže Umbridgeová kluby zakázala. Uvidí, jak se scházíme. Propadnu u zkoušek NKU. Vyloučí mě. Všechny vyloučí. Ale neboj. Použijeme tajnou chodbu, kterou se všichni dostaneme na setkání. Vážně? A kde je? No to... to ti řeknu potom. Pojď, Harry. To znamená, že ta je splněná, nebo co máme s ní dělat? Řeknete mi, kde je ta... Jo, takhle. Já už vím, jak to tu je. Tady si teď stačí promluvit s tímhle. Někde u hlavního schodiště určitě nějaká bude. No, to budeme se podívat. No, tohle bude ten, to bude, to je tento týpek, no, on až teďka bude probuzený, no jasně. Nezlobte se, ale nevíte, kde může být tajná chodba, která vede odsud do sedmého patra. Ale jistě, že vím, jsem strážcem této chodby. Výborně, a pustíte nás dovnitř. Děkuji vám, že jste ho sem přivedli. Mé heslo zní Hanebný darbák. Tak, tento obraz máme heslo teda úplně zadarmo, darbák. Jak vidíte. A už nás to pustí nahoru. Nejsem si jistý, jestli to musím použít nebo ne, ten obraz, aby to na tu Hanách zabralo. Jednoduše řekni Hanebný darbák tomu portrétu astronoma v sedmém patře. Když použiješ tu chodbu, nikdo neuvidí, že jdeš na setkání. Díky. Justin Finch Fletchley slíbil, že mi pomůže s učením kouzelných formulí. Řeknu mu o tom setkání. Tak, už máme, vidíte, dva členy. To je přesně ono, protože některé členy vám to prostě hodí automaticky. Takže my se teďka vypravíme nahoru pro plášť. Musíme jít tady doprava. A jsme ve společenské místnosti, kde si budeme moci sebrati neviditelný plášť tady z kufru. Tenhle plášť zbožňuju. Já taky. A nezapomeňte, že musíme být sticha, takže žádné poznámky, Rony. Já? To ty nevydržíš víc než 20 sekund někomu nenadávat. Neměli bychom se pokoušet kouzlit, když jsme pod pláštěm. Až já se nesnažím. A někdo nás uvidí. Neboj se, já se nesnažím, takže já valím dolů, protože teďka musíme najít Freda a George, ale první... Počkej, Fred a George... Tady potíže s dvojčaty, tam potom zaběhneme. Oj, počkej, nevidím. Počkej, ne, já tě potřebuju, schody, pojďte sem. To je funny, jak to dělá takový ten zoom toho, co je za námi. Seběhneme si první dolů ještě zjistit to heslo. Máme hodinu lektvaru, přijdeme pozdě. Přijdeme včas, když použijeme tu tajnou chodbu poblíž vstupu do sklepení. Tudy se tam dostaneme co by dub. A znáš heslo? Jasně, to je ale smůla, že ho nezná nikdo, kdo není ze Zmiozelu. Oh, neblíží se tady někdo? No, takže teď už ho někdo zná, bude pravděpodobně, stačí tam dojít. Pozor, aby nás nikdo neposlouchal, až půjdeme dovnitř. A jsme tady. Heslo? Zmiozelští jsou nadřazení.
Vstupte, zmiozelští, a nezapomeňte být zlí na mudlovské šmejty. Zmiozelští jsou nadřazení? Teď už nejsou, znám jejich vzácné heslo. Děti by měly být vidět, nikoli slyšet. Tak, teď už máme vlastně zjištěné heslo tohohle obrazu. A stačí nám sem prostě příště zajít už bez pláště a úplně bez problémů už to heslo využijeme. Takže už máme více než polovinu obrazů, si myslím, že přístupných. A vyrazíme teda za Fredíkem a Georgíkem. Potom bych mohl možná vyrazit do společenské místnosti, teda do velké síně, kde také myslím, že jednoho studenta můžeme vysvobodit a jednak by tam mohly být ty noviny, které pak budeme potřebovat v knihovně. Viděla jsi, kolik domácích úkolů? Tak, teď už vybíháme nahoru Gambridgeové do toho. Doufám, že po nás nebude chtít čistit žádné další vázy. Do této krásné místnosti. Ještě jednu vázu a budu zvracet. Tak, my teďka budeme muset odlákat pozornost těchhletěch zmiozelských šmejdíků. Způsob, jak je odlákat. Něco, co by je dostalo pryč od dveří Umbridgeové. Což bude velmi easy, pochopitelně. Umbridgeová bude ječet honem. Tak, uděláme jenom takovou dvojitou otočku. A jsme tam, kde jsme potřebovali. A vyběhneme nahoru. Tak, dobrý den. Dobrý den, já tady vůbec vlastně nejsem. Strašně nenápadné. Divím se, že ještě je co zabavovat. Jak máme najít ty láhvičky v téhle hromadě věcí? Accio, běhni či jed. Jo, to jsem se právě chystal udělat. Mizíme odsud. No, mizím. Hned budu pryč. Jenom najdu dveře. A už jsem pryč. A utíkáme. Opatrně. Tadyka to vzít nejde, takže to vemem tudy. Jak to tam se snaží ti tou prachovkou vyčistit, chudáci. To jim nezávidím. No, my to pak budeme dělat podobné hovadiny na konci hry, až budeme se snažit všechno splnit. A protože Fred a George tady nikdy nejsou, nemůže je obvinit. Nikdo by je neobvinil, kdyby se do takovéhle záležitosti vůbec nezapletli. Pojďte, vrátíme se do nebelvírské společenské místnosti. Tak, to se mi hodí, že ses tam vrátila rovnou. A můžu ten plášť zase dát zpátky tam, kde patří. Ten plášť se vždycky hodí. A teď by mělo stačit promluvit s Ginevrou, že? Tak, šup dolů. Nevím, jestli pro Freda a George ještě budeme muset dělat něco navíc, nebo jestli tohle stačí. Půjdu je vrátit Fredovi a Georgeovi. A řekni jim, ať jsou opatrnější. Ne, že bych to schvalovala, ale nechci, aby je vyloučili. Jejich vyloučení by nebyla taková katastrofa. Horší by byly ty huláky, co by máma poslala. To jo. Ronalde Weasley, jak jsi mohl dopustit, že tvé bratry vyloučili ze školy? Uvidíme se na setkání BA. Posloucháš mě vůbec? Ano, jsem u krbu. Ano. Tak, ale pokud dobře chápu, tak to přidalo jen Ginny. Takže musíme najít nějakého dalšího studentíka. Což bude teď momentálně ve velké síni. To bude asi nejlepší, nebo ne ve velké síni. Ono to není úplně ve velké síni, ono je to za ní. A to je v pamětní síni, která se nachází vlastně za stolem učitelů. A tam půjdeme, akorát první ještě skočím aktivovat průchod dolů do sklepení. Zmiozelští jsou nadřazení. Cože? Nakonec zas tak nadřazení nejste, co? Tak teď se, dámy a pánové, pojďte pokochat do velké síně. Nádherného to místa. Úžasné, že ano. A jediné, co já udělám, tak je, že tady začaruju na Brumbalu v pultík, což by nám mělo automaticky otevřít možnost přivolat sovičky, které by nám mohly dovést novinečky. Nebo... Kaž. Toto je ještě pořádné.
Nebo to musíte udělat fakt tak, že... Musíte v jedné a té samé části přijít, aby ta sova přiletěla, sakra. To možná tak je, no, nevadí. Haló? Hermiono? Hermiono, to jsem já, Angelina. Někdo ze Zmiozelu udělal spoušť v pamětní síni a šli za Filčem. Jsem tu zamčená. Musíme ji dostat ven. Jestli tam Filč načapá, Umbridgeová navždy zatrhne Nebelvíru hrá Fanfrpal. A to by znamenalo konec světa, že? Tak dobře, vymyslíme, jak dostat Angelinu ven. No, já myslím, že to nebude zas tak složité, protože zvedneme brumbálovo křeslo a jdeme dovnitř. Angelino, ahoj. Ježiš, tu je bordel, co jsi tu dělala? Harry, už jsem se bála, že mě tu necháte. Malfoy mi sebral hůlku. Musíme to tu dát do pořádku dřív, než se zmiozelští vrátí s Filčem. Rychle! No jdeme na to. Počkej. Zlatý pohárek. Dáme na svá místa všechno. Tak, co tu máme? Další zlatý pohárek. Ty zase... jsi trénoval a nám si nic neřek? Filč se zblázní, jestli uvidí tuhle spoušť. To je ono. Pokračujte v kouzlení. To je ono. Tak a ještě by tu měl být jeden. Počkej, já chci kdyby mi ten jenom pohár. Nesebrali hůlku. Tak. A proč jako nikdo nepomůže? My jsme to měli už ty 3/4 hodiny hotové, kdybyste mě pomohli. Potřebuješ pomoc? A celkem jo, kdybyste mě pomohli. Výborně. No mě taky, ale je to pomalé jakési, moc mi to nejde. Tak a je to. Je tady. A máme vás. Co se děje, pane Filči? Nevím, co se tady dělo, ale odteď na vás všechny budu dohlížet. To můžeš zkusit. Nemáš za co. Našli jsme místo ke schůzkám BA. Je to nahoře v 7. patře. To je paráda. Přivedu sebou Alici a Katie. Uvidíme se tam. Tak to byl velký úlovek tady touto akcí, výborně. Mám 10 členů momentálně. Z 28, takže ještě nějaké určitě seženeme. Koho bychom tady mohli mít někde blízko? Anthony Goldstein, to není daleko, tam se půjdeme podívat. Profesorka Vektorová je prý velmi... To nevím, tu jsem v životě neviděl a ani jeden filmový divák, takže klidu. Jdeme nahoru. Jdeme najít Anthonyho Goldsteina, který nevím, kde se nachází ovšem. Počkej, co je? Kudy? Tudy? Takže ve 4. patře? Yes. Tady jsme možná ještě ani nebyli. Ne, tu jsme určitě nebyli. Tak tady je východ, jak vidíte, z té knihovny. Tak. Tak a tady bychom měli mít možnost promluvit s tímhle obrazem. Znáte heslo Percivala Prata? Zase si vymýšlí nějaké hádanky? Obávám se, že já ho neznám. Zkus se zeptat profesora Bazila Fronsaka. Teď nevím, jestli nám ale dovolí se ho zeptat na jeho vlastní heslo. Určitě to heslo neznám. Ne. Bohužel. Ne, tak my musíme první odhalit to heslo tamtoho... toho borce v tom růžovém, abychom mohli zjišťovat hesla tady těchto postav. To je vlastně takový drobný neduch, co si pamatuju. Ale ano, je to Anthony. Jdeme mu to říct. Ahoj, Anthony. Čauky, Harry. Prý jste našli nějaké místo, kde se může scházet BA. Cože? Tohle má být tajemství. Nebojte, řekl mi o tom Ernie, který se to zase dozvěděl od Neville. Takže se uvidíme tam, dobře? Jak se dostanu do komnaty nejvyšší potřeby? Běž do 7. patra a mysli na to, jak moc tu místnost potřebuješ najít. A dveře se objeví. Tak jo. Nevím, jestli se o tom dozvěděl tady a Michael. Měli byste jim to říct. Tak zatím. No to nevím, jestli se o tom dozvěděli, ale já bych teďka potřeboval jít... Počkej, Colin Creevy, ne, to nepůjdeme dělat, to si necháme asi na příště. No, to bychom mohli jít vlastně za Michaelem Cornerem, to není špatný nápad, aby jsme mu to řekli. To by mělo být tady celkem po cestě. Já bych totiž rád udělal odemknutí těch obrazů, abych to nemusel dělat zvlášť potom.
díky tomu, že se mi nepodaří to udělat v jednom, jakoby v jedné nahrané pozici. To by bylo blbé, kdybych to musel procházet znova, takže si potřebuju zeptat tady profesora, přes kterého nás to vlastně teď nepustí, protože teď se ho zeptáme, toho profesora, a ono nám to bude určitě pořád tvrdit, že s ním nemůžeme, jakoby, že on nám neotevře, to je taková věc, která je tady poměrně nepříjemná. Že tady, když budete vlastně mluvit s některými postavami, tak jakoby získávat ty hesla, tak potom nemůžete používat ty průchody, což je docela nepraktické. Znáte heslo k chodbě za portrétem Percivala Prata? Stále zvídavý, pane Potre, to rád vidím. Nuže vaše objevná cesta nyní povede k pastýřce na odpočívadle ve druhém poschodí. No, a teď my se budeme muset zeptat vlastně té pastýřky, která reálně vím, kde je, ale ona je vlastně jakoby, pokud by vás on nechal projít touhle chodbou, tak vy tu pastýřku máte přímo tam, a já jsem vždycky měl problém zjistit, kudy to obejít, takže doufám, že se mi to podaří co nejdříve. Ale my jdeme samozřejmě hledat další členy Brumbálovské armády. Není tamhle to Michael Corner? Ale jo, je to on. Ahoj, Michael. Čau. Je pravda, že bude dneska setkání BA? Zkus to říct víc nahlas. Řekl bych, že Malfoy to neslyšel. Pardon, nemůžu se dočkat. Nevím, jestli o tom ví Terry a Antony. Radši jim to běžte říct, já dám vědět Ginny, jestli ji najdu. Proč dávě... Honem, ještě jsme nenašli všechny. Sakra, to jsem nechtěl přepnout, on tam se začal stěžovat na tom, že proč dá vědět Ginny, a Ron se velice rozhořčí nad tím, že spolu chodí, takže asi tak. Kde je vlastně knihovna teď? Tam by se měli být Sobidub v knihovně. A myslím, že tam u toho někde by měla být ta pastýřka. Jo, tenhle je za... Měli bychom jí říct o komatě nejvyšší potřeby. Proč se baví s Krebem a Goylem? Myslíš, že seš něco extra jenom proto, aha, že máš ta se moc nebaví asi. Můj táta říká, že tvoje teta působí trable. Někdo by jí měl dát lekci. Prosím, běžte pryč. Tak to jdeme naší kamarádce asi pomoct. Což bude asi ta poslední věc, kterou dneska udělám. Umbridgeová zakáže Nebelvíru i všechno... Harry! Hermiono! Rone! Halo! Harry, pomoz mi, prosím! Jdu na to. Přišli zachránit svoji kámošku. No tak pojď, Potré, co hodláš udělat, ha? Co teď provedeme? Budeš muset použít hůlku. Začarujeme ty dacany. Musíme je dostat pryč od Susan, abychom s ní mohli promluvit. No tak toto bude náročný souboj. Ty už končíš. Počkej, já se musím zvednout rychleji, pojď, stávej. Tak, ten skončil. A tenhle taky. Tak, máme vyřešený tento problém. Krebogojlovský. Díky, byli jste skvělí. To nic. Ty bys to pro nás určitě udělala taky. Chtěla bych být v soubojích tak dobrá jako ty. V tom případě bys měla přijít na naše setkání skupiny BA. Bude se konat v 7. patře v komnatě nejvyšší potřeby. Výborně, díky. Tak, máme další členku. Ono nás to teď bude vést k tomu profákovi určitě, že jo? Když chci jít do knihovny. Tak pojď, musíme jít na hodinu věštění z čísel. Tak, přízemí, ono nás to vede určitě za ním. Chystáte se na další dobrodružství? Jistě. A on nás nepustí, uvidíte. Určitě to heslo nezná. Zapracuj. No nezná, no, to je právě ono, že on ho nezná. A do druhého patra se přímo jít nedá, takže vy musíte prostě se tam nějak dostat. Takže půjdeme do třetího. A zkusíme se tam nějak dostat. Musíme se tak dostatečně dlouho motat po škole, než najdeme místo, které bude blíž tam, než... Promiňte, nehledáte náhodou tajnou chodbu? Hmm,
Nehlídáte tajnou chodbu? Ano. Ano, hlídám. Ale heslo jsem neslyšel aspoň... Už to bude asi 50 let. Ano, 50 let. Jestli neznáš někoho, kdo tudy procházel před 50 lety, nebude pro tebe moc lehké zjistit moje heslo. Brzy budou zase prázdniny. No, tohle je velmi jednoduché. V tom případě... Ale ano, ano. Tohle je velmi jednoduché. Tady stačí zajít za ufňukanou Uršulou a ona vám to prozradí. A není to tady, ten... Zase tě nedávno vyslíkali, co? Ten obr... Tak, a jsme na druhém patře, což jsme jakoby potřebovali, ale nevím, jestli tu najdeme tu pastýřku tak, jak chci. Ale myslím, že bych měl. Ano, tady bude pastýřka. Tady ji najdem. Znáte heslo Percivala Prata? Já? Ne, ne, kde pak? Ale pan Pahil Google v té síni poblíž viaduktu, to je portrét, který zná odpověď skoro na všechno. Pahil Google, to je krásné jméno. To se mi moc líbí. Já se zajdu podívat jenom tady do knihovny. Za kratiknutem teď nejdeme. Tady je ještě Zachariáš Smith, ale to dělat teď nebudu. Ano. S ním se bavit teďka nebudeme. Jenom... Kde bych mohl najít? Kuchni se do velké síně, jak můžu do používat? Tak, s tímto jsem potřeboval mluvit. Aby mi řekl, kde jsou noviny. To jsem totiž zanedbal a tak jsem to tady jenom rychle proletěl. Studijní úspěch. Zdravá mysl je zvídavá mysl. Tak a jdeme do velké síně, kde najdeme ty noviny. Tady by mělo stačit teď teda na to začarovat. Jo, neskoušel jsem Wingardium Leviosa vlastně, no jasně, tak to je. Takhle se to mělo udělat, já věděl, že na to přijdu. Já chci totiž všechny ty hesla pozbírat co nejdřív, abych vám to pak mohl dát hezky do jednoho videa. Tragické úmrtí pracovníka ministerstva kouzel. Broderick Bout zemřel poté, co byl napaden rostlinou Ďáblovo osidlo, která stála na jeho nočním stolku v nemocnici svatého Munga. Tak, a teď se musíme zeptat tady toho týpka teda. Znáte heslo k chodbě za portrétem Percivala Prata? Aha, no znal jsem ho. Tím chci říct, že jsem věděl, jaká je odpověď, ale teď ji neznám. Aha, mohl by si promluvit s portrétem Gifforda Abbota úplně ve spodní části schodiště. Je to prýma chlápek. To je super, že on vás takhle poposílá asi na 100krát. A... To se z toho můžete zbláznit, takhle běhat, no. Já to zajdu jenom po odemíkat, ať to mám všechno v tomto díle a všechno a ukončím to. Znáte heslo Percivala Prata? To znamená ano nebo ne? Jste na objevné výpravě, že? Dobrá, nesklamu vás. Toto heslo nedává smysl. To je to heslo, nikoli jeho popis. I když vlastně je to obojí, to je ale nesmysl, že? To ano, díky. Tak to máme, já jenom zaběhnu to aktivovat to heslo, ať ho máme do příštího let's playe. Opatrně vejdi dál. Toto heslo nedává smysl. Řešení hádanky nese, odměna je jeho, zdá se. Otvírám ti teď svou bránu, vstoupit a projít smíš v tu ránu. Tak, teď doběhneme ještě do knihovny. A vezmeme si ještě třetí. Tragické úmrtí pracovníka ministerstva kouzel.
nudný denšák, tož dobrá heslo je, žádné zprávy jsou dobré zprávy. Žádné zprávy jsou dobré zprávy. Harry Potter, ty jsi magor, však? Je všecko v pořádku? Tak, já si myslím, že na tomto místě bych to velmi rád ukončil. Vy samozřejmě si potom říkáte, proč teda jako všechny ty obrazy takhle děláš a to a proč si to neuděláš za kamerou. Já si to chci udělat takhle dohromady, abych si to zapsal, označil a mohl vám z toho udělat jedno video, že pro lidi, kteří si to budou chtít zahrát třeba, aby nemuseli projíždět všechny moje let's play, tak budou mít video, ve kterém budou popsány přesně ty úkoly, kterými splníte vlastně otevření všech těch obrazů, všech chodeb. Teď už jich máme většinu, stačí nám se příště zeptat ještě, no už nám toho prostě moc nechybí, chybí nám myslím, že 2 nebo 3 ty obrazy, což bude v podstatě hned, nebo to udělám v průběhu hry. Teď se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u příštího dílu tady z tohoto let's playe.